Pro všechny zvídavé děti přichází nový naučný tablet Moudré sovy. Je skvělým pomocníkem pro snadné učení. S dvojjazyčným tabletem se děti naučí psát. Vezmi papír, tušku a vyzkoušej to i ty. Číst. P. Pá. Počítat. 5, 6, 7. Anglická slovíčka. Peacock. A ještě mnohem víc. Psaní písmenek i čísel tak zvládnou raz, dva. Stejně tak se naučí řadu anglických slovíček. Hello friends. Můžou si poslechnout, jak se správně chovat mezi kamarády i dospělými. Určitě znáš dvě kouzelná slovíčka. To první je slovíčko prosím. Díky přehlednému displeji na tabletu si všechno zapamatují rychleji a s větší zábavou. S dvojjazyčným tabletem Moudré sovy snadno zvládnou. Číst, psát a počítat, anglická slovíčka, roční období, měsíce, dny v týdnu, dětskou etiketu, denní režim a důležitá telefonní čísla.